OK, lidičky, zdravím vás při mém prvním let's play ze hry Team Fortress 2, ano, vítejte a... takže to dál říct, jo, moje skóre je 16-1, což... Tak, tu máš ty parchanty, tu máš, žer to, kup to, na, tu máš, to byl ten, spy. Rychle polo, ne, lékárničku není třeba koupit, teda vzít si. Nicméně je to velice rychlá hra na mě, já se zkouším snad. Vypadni ty buzerante. Rychle magnumku, rychle na něho, tak a my jsme ho nezabili, ale bacha. Lékárničku rychle, ještě jednu, to chce, ještě jednu lékárničku rychle. No zabije, ne, babo. Já ho dostanu, parchante, já ho dostanu, ten je můj. Kam si myslíš, že jdeš ty, parchante? A já jsem říkal, že ho dostanu. Naše skóre se tím zvedlo, no, do prdele. Udělali jsme s bohem krutý svět, Ale mně se nějak nepřijde tady umrtí, to nevadí, to vůbec nevadí, ale protože... Tak, jdeme ale já jsem s červenýma, mě to kopo pryč, no jo no. Dobrý, tak jdeme killovat ty modrý buzíčky. Co to tu je? Jo, to jsou debilové, že si káme dostanou. Takže já bych šel tady tudma, uvidíme, co to vznikne, jaká situace, ukaž magnumka. To bylo holy shit. Dostali jsme ho, frajera. Ten byl můj. Bereme si modrý na starost. Holy shit. Lékárničku rychle nějakou. Dobrá, dobité životy máme. Jo, další kill, superový, to je fajnový. Holy shit, ten není můj. Počkej, co to tu je, vole, co po mně střílíte vy, chuligáni? No, on už nám dávno zrel, no, oni tam viděli toho spáje, myslím. Nicméně, jdeme dále, tady. Tak to byla jedna těvka na nos, co už by dávno umřel, frajer, ale... To byla grenada. Holy shit! Nevadí, stále se, dobrá, kašlu na to, ale já se slyším trošku zvuky, ať mě aspoň trošku slyšet. Možnosti zvuky. Tak, teď už mě bude možná dobře líp slyšet, doufám, že ano. Jdeme dál, postupujeme dle mapy, nemůžu říct, protože to žádná mapa není, to je odjeb jako prase. Počkat, ale já nevím vůbec, kud mám pozor. Pardon, musel jsem si kýchnout. A zapomněl jsem si, tady to už vím. Tady tak, půjdeme. Kdybychom jim toto vlastně zabrat, no pojď ty buzerante, no pojď. Jen pojď, tak pojď. Ještě že jsme tak rychlí, že můžeme tak... Co to má za zbraň? Co to je za ganu? Holy shit. Spálili jsme ho na uhel, ale to nevadí, protože to je minus. Ten je můj. Nás zabil. Jo, raketometem. Co to tu staví? To jsem ještě za tohle postavu jsem ještě nehrál, nevím jak se vůbec jmenuje ani. Můžeme se na to podívat, ale předměty. To je, myslím, tady ten. Ne, ten to byl, tady ten. Engine. Má tuto, Shotung, Venčvič. PDAčko, co to je, to nevím vůbec, ale rád bych si se jednou zahrál, aspoň bych to zkusil. Uvidíme, možná v příštím díle let's play, teď hrajeme za scouta. Jo, scout, jo, pokud si mě chcete přidat na Steamu, jsem jakýsi Valerio 50. Ty vole, zase zabil ten buterant.
protože se mi nepřičítají smrti. To nevadí, protože já mám 21 skore. To je krásný skore. Jakože jsem čtvrtý, ale my budeme chtít být to tak. První asi nebudeme. Druzí možná a třetí na 100%. To určitě musíme být. Takže... Pojďme teď. Jo, chtěl jsem vám udělat menší nabídku, že když budu mít nějakých asi zhruba 20 odběratelů do konce roku, jakože teď už bude Silvestr, tak udělám tutoriál, jak stáhnout a nainstalovat Call of Duty Modern Warfare 3 a hrát multiplayer zadarmo, což je celkem výhodná nabídka, takže ber nebo nech bejt, nicméně jdeme rád dál. Možná ještě, že je tak rychlej ten scout. Co bych dělal, tyhle, už by mě dávno zabili, ale co takhle za Hivyho si zahrát příští hru? Já si taky říkám za Hivyho. No, radši zmiz. Ještě kousnu. Já si pro lékárničku radši, já tady, já nevím. Tak, ještě si dobiju úplně ty životy, úplně si je dojebu. Base jump, jo. Tak co tu chceš, ty buzerante, kde jsi, ty zmrde? Na mě si moc pomalej, chlapečku. Holy shit! Tak mě trefil. I Epic Pictures, nebo jak se jmenuje ten šašek. Uvidíme, co bude dál, tak jdeme dál. Postupujeme, nicméně, uvidíme, jak se vyvine hra. Pořád 21, skore 20:1. Tady to buzerám tam musím... On mě asi viděl, bohužel, nic. Nezabil jsem ho, ale oni zabili nás, zase, to nevadí, ty můj kvítku mrví, nikdo se to neví. Ano, takže, to byl krásný shot. A už jsme třetí, no výborně, ano. To se mi velice líbí, taková to... Buzerante. Jo, tak to jsem zrovna chtěl, no udělal... Jo, přes sklo, já asi nemůžu zabít přes to sklo, že? No, to nevadí, že nemůžu zabít přes sklo, já si prostě pro něho dojdu. A tak jsme si pro něho nedošli, protože ten buzerant mě zabil. Ježišmarjo. Já chci zabít nějakého zmrda už konečně. To trošku trvá, bo ten pode mnou mě za chvíli dožene. No, nevypadá to, že by mě doháněl, ale bude mě chtít dohnat. Tak jsme třetí, jak jsem slíbil. A půjdeme na to 39, jakože na to druhé místo. Holy shit. Ukaž se, ty zmrde. Už jde po mně, už to sedu, bo ten s tím raketometem je na mě moc prostě... Na mě moc vyraketometovaný. Valerio 53 zabil Ganou. Obyčejnou. Jo, tu máte vy buzeranti. Dobijem si životy. Kde jsou životy vůbec? Tady jeden. A teď jdeme pro ještě jeden. Tak a ještě bych to chtělo ale jeden. Nicméně jdeme killit, zkusíme to teda. Ty vole, ten buzera... To byl Heavy, ale nějaký divnej Heavy. A to byl ten Niga.
All bitches is nigga man. Oh yeah. A hra se přesouvá venek, tak na to koukám. Přesouvá se pomalinku ven, protože modří se nám už začínají bránit víc trošku, než je zdravíčko. Kdo vlastně vydává, no. Tak já bych si asi počkal tady někde venku. Co to tu je za zmrda? Tady bude dobré bojovat, protože tady mám lékárničku a mě to úplně stačí k dobytí, protože já nemám moc životu, ukaž se. A jdeme po něm, jdeme po něm. Ne, nevšimej si mě. Tak, já jdu tady, po něm. Tak, střílíme do nich, musíme do nich pálit, co to dá, vole. Holy shit, jdou po mně? Nejdou po mně už? Dobrý, nejdou po mně už. Co to tu je, vy zmrdi? Tak já si tady vždycky tak nenapadně vlezu. Že jo? Hele, 185 života, to jsem ještě neměl. Myslím, že mám 125 jenom a už mi to padá, Já jdu po něm, po zmrdovi. Zabili nás, no nevadí. No, já už bych to asi měl ukončit, protože se nedívám na čas a nejsem takový ten youtuber, který může být 20 minut videa na YouTubečku, takže já děkuji, že jste se na mě dívali a hrajte s námi Team Fortress 2.